tak mě poslali na jiný lift, abych někoho prostřídal. Přitom je to tady dneska všechno zavřený, vůbec se nedá nikde jezdit. Zkusím vám ukázat ten masakr, co se tady děje. To je fíčák. No a tímhle liftem jsem musel vyjet nahoru. A budu se s ním muset dostat i dolů. To teda nevím vůbec jak. To je frkot, to je aspoň kilo v hodině, to není možný. Borci od Avalanche vedle řvou jak svině. To je prdel, tyjo. Tohle jsem v životě nezažil. Tohle už asi nikdy nezažiju, tak... Dobře, nevím, jestli se odsaď dneska vůbec dostanu. Liže mám někde dole. Tak čau.